Neskutečné číslo, neskutečný čuch na góly bych řekl hodně podobně jako mýval Horst Siegel, možná i Láďa Vízek, ale pozor, o 24 ligových gólů dal víc než Siky a dokonce o 74 ligových gólů víc než ty, Láďo. To si nedovedu představit. Může? Ne, neslyším. No. <laughs> je to, je, to je číslo, který s a dodatečně mu němu gratuluju a, a teď už jde jenom po tom Bicanovi, teď už s těma volama. <laughs> ale pořád mi to v jeho případě přijde takový jako nedoceněný, že on se nechytl nikdy moc venku, byl dvakrát, to zkoušel v Řecku, v Rakousku a přitom je to fotbalista se zabijáckým instinktem, čuchem na góly. Já si myslím, že právě tohle nebezpečí mu hrozí v současné Spartě. Hmm. Že to nebude ten lafatá na tom místě, kde byli všichni na něj zvyklí, kde o tom nepochybovali. Zkouší se, že by byl podhrotový hráč, že by něco tuhle tamhle. Nakonec ani ho vlastně tolik vidět nebylo, ani v Bělehradě, ani včera. Zaplať pámu za tu penaltu, sám, že to byl veliký výkon, ale to, takhle by mohli přijít o to nejlepší, co Sparta má. To je problém. Hmm. A byla vůbec? Byla? Byla, A, jo. Byla, byla. Byla, Byla, ale Znážíš na co? Ne, jenom, <laughs> jestli byla, já protože já jsem byl, no, byla. No, já to, jsem byl to, to na stadionu a neviděl tý. jsem to zpětně, takže... Byla určitě, ale je ta je je podobnost snad. třeba s tebou, Horste, vy jste v zahraničí hrát mohli až pozdě, že na sklonku kariéry, ale že ty ses taky výrazně neprosadil venku, moc gólů v Nároďáku si taky nedal, stejně jako David Lafata. Čím to je? Tak byl jsem souzen z Spartě. Já jsem s tím tak potom se jí smířil. A... A jsem samozřejmě za to rád a vděčen, že jsem tolik let působil ve Spartě, měl jsem dobrý spoluhráče, takže tady tím samozřejmě chci poděkovat, že by sám bych asi nic neudělal, ale měl jsem k tomu hráče, který mi na ty góly přihrávali a on samozřejmě ve Spartě to má tak jednodušší, než kdyby byl jiném oddíle. Láďa tady trošku jak říká, že, že, neslyší, protože on když dal těch kolik, 100, 120? 126. Tak fu říká, že musel nahrávat nehodovi, jinak že by hrál taky víc. No. No. On, ale Zdenek se rozhodl, že mě jich 60 dá, uh -huh. z, že mě přepíše ke mně, takže já už jich jako. budu mít tak kolem 180. Mně se jedná ne, jenom ne? Pře, předhonit eh, Sigiho tady a to se mě vyhrem za jíloviště a to se mi <laughs> asi nepodaří. Ne, ale musím, musím uznat, že opravdu každý rok prokazuje to, co od něj Sparta očekává. A myslím si, že i trošku byl smířený s tím, že nebude takový ten žolík, když koupili nový hráče, že bude třeba naskakovat. Mm. Ale znovu, já říkám, je to hráč na naší ligu excelentní a bude dávat zase góly jenom on. A já si myslím, že to bude jeden z těch hráčů neuražený, ale, ale trošku, protože si myslím, že horší, jak Janko není. Je možná i rychlejší a má větší cit na branku, protože to, co zatím ukazuje jeho konkurent na hrotu útoku, tak to eh, David Lafata je daleko lepší. Takže tam přijdou ty třenice, když bude sedět a bude koukat na toho kluka, co hraje. Místo něj, tak mu bude smutno.